přátelé, dobrý den. Vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Tvůj talent je unikát. A dnešním unikátem není nikdo jiný než swingový zpěvák Jan Smigmátor. Honzo, ahoj. Čau. Honza si udělal test na talenty, tak se pojďme společně podívat, co mu v tomto testu vyšlo. On je maximalista, to jsou lidé, kteří mají vysoké požadavky sami na sebe, ale i na ostatní lidi. A to určitě máš i ty na kapelu, že jo, vysoký požadavky. Jednoznačně. Jednoznačně, to já i vím, protože některé členy znám. Vezme perlu ještě i leští. Vidí do budoucnosti, to je o té vizi. On rád přemýšlí o tom, co se stane v budoucnosti, ale nejenom o tom přemýšlí, on vlastně dosahuje i výsledku, že se to snaží aplikovat a tu vizi nějakým způsobem naplnit. Rád přemýšlí, to je přemýšlivý člověk a je pozitivní. A teďka se pojďme podívat, jak takováhle osobnost vlastně může fungovat. Tohle je o těch snech, o dívání se do budoucnosti a ono je takové anglické přísloví, ne všichni snílci něčeho dokážou, ale všichni, co něčeho dokážou, tak jsou snílci. A to je přesně on. On je sice snílek, ale současně dosahuje výsledku a to, že maximalizuje, mu dává vysokou vlastně kvalitu v tom, co dělá. Samozřejmě, že je to podpořeno, ta vize, i tím, že přemýšlí a pak, když něco dělá s dalšími lidmi, tak je pozitivní. Tak já se teďka vrátím k našemu stolu a hnedka půjdu rychle vlastně k tomu, co jsem od tebe jednou slyšel, Honzo, když ti bylo, já nevím, 8 nebo 10 let, tak nějak. Jak jsi smaloval ty plakáty na svoje koncerty. Jestli nám to můžeš tady vlastně zopakovat, co se dělo. Ne, tak je neskutečný, že Honza mi v tomhle dělá neuvěřitelný promo, protože jednou jsem mu to opravdu řekl, že když jsem byl malý kluk, tak hodně jsem si maloval, vlastně veškerý volný čas jsem vyplňoval tím, že jsem si buď zpíval, nebo jsem si maloval, kreslil jsem. A velmi často jsem si kreslil právě plakáty svých koncertů. Přesně tak. A vždycky, když jsem ten plakát dokreslil, tak jsem vzal tlustou fixu a napsal jsem přes něj vyprodáno. A vlastně jsem si ho tak nějak jako uložil asi do hlavy, nebo já nevím, jsem to vyslal někam do nějakého univerza a ono se to po letech začalo normálně realizovat a plnit. Takže vyprodává jeden koncert za druhým. Jo. Honzo, kdyby ses vrátil do mládí, byli někteří lidé, kteří vlastně tyhle ty talenty, co máš, tak je v tobě viděli a snažili se nějak podporovat. Už to byli rodiče, učitelé, mohl to být i třeba učitel lidové školy umění. Jednoznačně musím na prvním místě jmenovat rodiče, protože bez rodičů si myslím, že bych zdaleka nedosáhl toho, čeho jsem dosáhl, protože můj táta je velký snílek, a vždycky se snažil mě podporovat v tom, že i on měl tu vizi, že bych jednoho dne mohl být velký zpěvák, když to tak řeknu. Ano. A hodně svýho času investoval do mě. A i když spousta lidí mu říkalo, ty Mirku, hele, vykašli se na to, je to tak jako zpívá hezky, no, ale tak jako asi se tím neuživí, že jo. On říká, no já si myslím, že by se tím uživit i mohl. Mm-hmm. Věřil tomu. Takže i přesto, že spousta lidí mu říkala, že to nemá úplně význam, tak on do toho šel naplno a věnoval se mi. Ale vlastně musím dneska říct, že jsem strašně šťastný za jednu věc. A sice za to, že neměl zas tak moc velký konexe v showbiznisu, protože jsem hrozně rád, že dneska nejsem srovnávaný s tím dětským obrazem toho malého zpěváčka, který byl tenkrát, dejme tomu, nějaký zázračný dítě, což samozřejmě tak rozhodně nebylo. A že už mě dneska lidi vnímají jako toho dospělého swingaře a vůbec nikdo jako nepřemýšlí o tom, že ten kluk začínal jako dítě a byl prostě takovou tou dětskou hvězdičkou, za což jsem fakt hodně rád, protože to je velmi nevděčný. My už jsme tady naznačili, to, že jsi maximalista, je opravdu, to jsou lidé, kteří vezmou perlu a ještě ji leští. Což je samozřejmě dobré, ale na druhou stranu mají vysoké požadavky i na ty ostatní. Jak se to třeba projevuje, už jsme naznačili u té tvé kapely? No tak jako jednoznačně, no, protože když člověk opravdu chce dosáhnout dobrých věcí, tak to nemůže být jenom na něm. Dobrý to musí, nebo dobrý, výborný to musí ano, být i kolem, zapři, že? Přesně tak. Takže já samozřejmě chci mít kolem sebe ty nejlepší a snažím se to takhle dělat, protože jednak moje kapela, mý nejbližší spoluhráči, Vladimír Strnad, Honza Greifoner, Markéta Smejkalová, to jsou fakt super hráči a navíc i moji kamarádi, což je velmi důležitý, když ta kapela si rozumí nejen muzikantsky, ale i lidsky. Jsme přátelé a to je z toho určitě cítit.
No a potom, když dělám nějaký velký projekty, tak mně se skvěle spolupracuje například s Felixem Slováčkem, který ho považuji za jednoho z nejlepších kapelníků, který tu kapelu umí opravdu perfektně držet na otěžích a umí vyštengrovat těm nejlepším výkonům. Co myslíš, že má Felix Slováček za největší talent? Myslím si, že jich má několik. Myslím si, že to taky bude maximalista ve všech směrech lidského počínání. Rozhodně je to skvělý hráč, skvělý muzikant, no a jako kapelník má velký respekt, si myslím. Že dělá tu synergii těch... Málo kdo si dovolí mu odmlouvat v kapele teda. Nevím, jak to má doma. Ano. Ale každopádně jako kapelník je to number one podle mě teda. Ty seš nejenom vynikající zpěvák po mém soudu, ale seš docela i dobrý organizátor, protože vlastně si dal dohromady Synatrology, to byla tvoje idea, tvoje myšlenka. Jak moc je tohle těžký pro zpěváka to jako celý vlastně dávat dohromady, organizovat to, zvát sem, protože tam se projevila i ten maximalista jako velice dobré zpěváky nebo trumpetistu, jednoho z nejlepších. Jak moc je to těžký tohle dělat pro zpěváka? Víš co, vzhledem k tomu, že jsem se pustil do žánru, který není úplně dneska mainstreamem, i když samozřejmě swing a jazz to byl mainstream vlastně v době svého vzniku. Tak dneska je to trošku jinak, ta muzika je spíš jako, nemůžu říct na okraji, protože těch fandů a posluchačů neustále přibývá, ale přece jenom, co se týká třeba médií, tak v médiích nemá úplně dostatek prostoru. Takže nemůžu čekat na to, že najednou mi někdo zavolá, někam mě pozve, já ty věci musím tvořit sám a naopak já být tím, kdo je tím hnacím motorem a kdo ty ostatní do toho zve do těch projektů. Takže když v roce 2015 celý svět slavil 100 let od narození krále swingu Franka Sinatry, tak jsem si říkal, že kdo jiný by to měl u nás vzít do rukou než já, protože opravdu se tomu věnuju úplně na 100%, maximálně jsem tam tomu žánru oddaný. Určitě a maximalista dostal. Jednoznačně. A nešlo to oslavit jen tak někde v nějakým malým klubu, ale muselo to být opravdu velkolepý. Takže jsme vtrhli do obecního domu v Praze a ten jsme 12. prosince vyprodali do posledního místa. A když už na 12. nebyly žádný lístky, tak jsme přidali ještě dva koncerty 13. A za dva dny přišlo do obecního domu na swingový gala koncert 3,5 tisíce lidí, což je neuvěřitelný. Někdo by mohl říct, že to je prostě opravdu naivní představa, třikrát vyprodat obecní dům se swingovým koncertem, ale povedlo se a díky tomu se ten projekt dál posouvá a teď dokonce s ním chystáme nějaký výjezdy i do zahraničí a myslím si, že to je velmi životaschopná záležitost a jsem strašně rád, že jsem otcem tohoto. Teď se pojďme podívat trošičku z jiného úhlu na ty tvoje talenty. Ty máš velmi úspěšný pořad v Českém rozhlasu s Dašou. Jo. Kde se překrýváte, si myslíš, v těch talentech a kde se doplňujete? Ona má něco, co ty nemáš a obráceně. Tak já si myslím, že já jsem ten nakopávač. Mm-hmm. To je ten, který to nakopává. Přesně tak. A já vlastně, když jsem dostal nabídku z Českého rozhlasu, tu nabídku jsem dostal... A to už děláte několik let? No vlastně letos, nebo loni, jsme dosáhli 5 let, takže už jsme vstoupili do 6. roku. Letos chystáme nějaký koncerty k 5. výročí. Ale vlastně tenkrát, když jsem dostal nabídku od šéfredaktora tehdejšího Českého rozhlasu Dvojka, což byl Jaromír Ostrý, tak on mi řekl, hele, jsme Dvojka, Český rozhlas Dvojka, vy byste měli být moderátorská Dvojka. A ideálně, kdyby to byla tak nějaká zpěvačka. A já jsem úplně jako bez nějakého dalšího přemýšlení řekl, tak co Daša třeba? Říkal, no to by bylo úžasný. Tak jsem Daše volal, znali jsme se z konzervatoře, potkávali jsme se i na různých pódiích a v muzikále taky. Řekl jsem jí to a ona říkala, no tak na to zapomeň, já nejsem žádná moderátorka v rádiu jako vůbec, to prostě ne. A říkám, hele, víš co, tak promysli si to a já nevím, za pár dní mi zavolej a řekni mi nějaké jako stanovisko. No asi za 3 dny volala, že hele Honzíku, tak já bych do toho přece jenom šla, ona to je jako dobrá nabídka, protože který zpěvák má každou sobotu svůj vlastní pořad, hodinový pořad, kde může působit na tu cílovou skupinu. A 5 let to běží, poslouchá nás kolem 200 tisíc posluchačů každou sobotu, vždycky od 12 do 1, což je skvělý čas, protože je to jednak dobrý k vaření, jednak dobrý k obědu. Určitě, a lidi, kteří obědvají dřív, tak si to dají pěkně ke kávičce nebo ke koňaku třeba. Jo, a prostě to funguje. Takže myslíš, že se doplňujete docela? No a dobře. Samozřejmě jakožto dvojice vlastně si myslím, že fungujeme skvěle dohromady.
A co je úplně nejlepší na tom všem, tak to, že jsme zpěváci, tak nám prej velmi dobře ladí hlasy dohromady. A to je hrozně důležité. To je ta synergie je vždy důležitá ve všem. No a co teď vidí do budoucnosti, tady máme si vizionář, co tvoje plány do budoucna? Ať už tady v České republice, nebo i jak se prosadit do zahraničí. Je jich strašně moc. Já tím trošku štvu svoji manželku Katku, která vždycky říká, no to je nejhorší, že tebe napadá 10 projektů za minutu. Jako jo. Ale ty tam máš taky dosahuje výsledku, takže dokončuješ. Takže z těch 10 myšlenek za den většinou tak třeba 7 až 8 jako zrealizuju. Jo, ale samozřejmě vidím do budoucnosti to, že nás opět čeká velký gala koncert Synatrology tady v Praze. Pro letošní rok jsme se rozhodli, že to zúžíme jenom na Prahu. A ten koncept je tak velkolepej, že prostě doufáme, že ty lidi si tentokrát přijedou pouze do Prahy. Nebudeme s tím jezdit po republice. A mám velký v Praze. Jeden velký gala koncert v Praze. Poprvé budu koncertovat se svým projektem v Lucerně, což je samozřejmě meka pro show business, pro zpěváky, pravda, že jo. Vždycky Karel Gott v Lucerně, Vondráčková v Lucerně, všichni v Lucerně, takže taky budu v Lucerně, na což se hrozně těším. A letos se ke mně a k Big Bandu Felixe Slováčka přidá i úžasná Eva Farná, ano, která je sice z jiných žánrových vod, ale je velmi populární, je populární, neskutečně přesně tak, neskutečně talentovaná a má velmi kladný vztah i k jiným žánrům, než sama dělá. Takže i pro ní to bude taková do určitý míry výzva. Těším se na tu spolupráci. A druhým vzácným hostem bude Mitch Winehouse, což je sice londýnský taxikář, bývalý londýnský taxikář, ale hlavně otec Amy Winehouse, zpěvačky, kterou vlastně on ji vlastně velmi inspiroval k tomu stát se muzikantkou, zpěvačkou. To, že to dopadlo tak, jak to dopadlo, to je samozřejmě smutný, ale Mitch založil nadaci Amy Winehouse, která podporuje malí děti, talentovaný děti a taky druhá větev té nadace je ta, která bojuje proti drogám a proti drogové závislosti. Takže to bude mít i benefiční ráz ten koncert tím pádem. Přesně tak. A on vlastně peníze, který vydělá zpíváním, tak dává na tu nadaci. A to si myslím, že je strašně důležitý. A bude to velmi zajímavý. Tím pádem to bude mít opět mezinárodní rámec. Jo. No a co se týče vlastně tvého proražení na nějaké nové trhy, řekněme prostě, nebo do nějakých nových zemí, jako je tady okolí Polsko, Německo a tak dále. Ty koncertuješ občas zahraničí? Jo, jezdíváme do Polska. Polsko je samozřejmě obrovský trh. Poláci milujou jazz a swing, takže tam je to vždycky úžasný. A teď se chystáme právě se Synatrology poprvé i na Slovensko. Jednáme teďka taky o turné do Francie, takže nás čekají velké věci. Nejen ale Synatrology, ale i třeba jenom mě s mojí kapelou, nebo já sám s Big Bandem, nebo já sám jako host nějakých zahraničních kapel a orchestrů. Takže je toho opravdu hodně, taky se trošku rýsuje Čína, takže uvidíme. No a do toho všeho připravu vánoční desku, takže rozhodně se nenudím. A tam se určitě všechny ty talenty uplatní. Co bys si poradil vlastně začínajícím interpretům? Protože na jednu stranu oni to mají jednodušší, protože v tom světě online můžou být vidět. Na druhou stranu zase to monetizovat, získat vlastně za tu práci peníze je těžší. Co bys poradil mladým interpretům? Víš, samozřejmě internet je strašně důležitá pomůcka pro rozjezd kariéry, ale nejzásadnější jsou živý koncerty a živý vystupování a potkávání se s lidma tváří v tvář. A lidi chodí na koncerty, protože já si myslím, že z té digitální oblasti nebo z toho prostoru internetu ty lidi chtějí vlastně občas taky uniknout, jo? Protože dneska všechno najdeš na internetu, ale pokud ten zážitek chceš mít opravdu komplexní, tak musí být naživo. Jo? Takže lidi chodí na koncerty, což je skvělý, ale jak začínat? Jo? Já musím říct, že jde úplně cokoliv. Všechno to je v hlavě. A z jakýchkoliv podmínek můžeš opravdu vyjít na úplný vrchol. A myslím si, že důkazem toho je i ta moje hudební cesta, protože jsem úplně z normálních běžných poměrů. Naopak vlastně ještě musím říct, že i rodina se dostala do určitých, jako řekl bych, svízelných situací finanční, takový jako docela se řešila i jako otázka přežití v uvozovkách, ale jako vlastně to tak bylo. Ano. A já jsem si to tak nějak jako probojoval, vyšlapal jsem si to a dneska ty věci fungujou.
živím se tím, čím jsem se vždycky živit chtěl, což je muzika. Myslím si, že svýmu tátovi jsem tím splnil velký sen a sám sobě ty sny plním každý den. A myslím si, že i to, že jsme se potkali, tak je úplně úžasná věc a vždycky se utvrzuju v tom, že to má smysl, to moje počínání. Honzo, díky za moc krásné povídání. Já děkuji za pozvání, já děkuji za pozvání. A s vámi, milí diváci, se těším na shledanou. Myslím si, že Honza je dobrým příkladem toho, že co vás nezabije, to vás posílí a když jste prostě unikát, když jste sami sebou autentický, tak můžete být nejenom úspěšní a úspěšní, ale můžete být i šťastný. A o tom je náš pořad.